Já bych to asi shrnul tak, že to prostě není nuda. Člověk se tady dostane do kontaktu s případy z různých právních oblastí, takže je neustále co se učit. V DAS nejvíc oceňuji skvělý kolektiv. A baví mě to, že práce je různorodá a to, že můžu každý den využívat cizí jazyky. Práce v DAS pro mě znamená dlouhodobost, možnost každý den se učit novým věcem a též určitý profesní růst. Každý den je v podstatě jiný, byť práce v kanceláři se může zdát dost jednotvárná, nicméně naši klienti se starají o to, abychom pokaždé vlastně řešili nějaké zajímavé nové případy. Občas je to trochu adrenalin, občas je to adrenalinu trochu moc, ale tady se může člověk vždycky spolehnout na kolegy okolo sebe, protože ty mu vždycky pomůžou, poradí, takže se všechno dá v pohodě zvládnout. Velkým benefitem je pro mě to, že můžu si práci rozvrhnout. Tak, jak mi to vyhovuje, máme flexibilní pracovní dobu, neomezenou možnost čerpání home office. Jako právník na zahraničním oddělení oceňuji zejména možnost výuky cizích jazyků tady v sídle společnosti. Nejvíce využiju home office, které mi napomáhají k vyrovnání pracovního a soukromého života. A poté vstřícnost vůči zaměstnancům s rodinou, protože já jako táta od 2 malých dětí občas potřebuji neočekávaný den volna nebo z nedání odejít domů a v tomto ohledu nikdy nebyl žádný problém. Potom určitě je to podpora sportovních aktivit, libovolný sport, který si zvolím a který vlastně mě udržuje i v duševním zdraví. Pro mě je to třeba i možnost parkování tady v budově, protože ušetřím spoustu času dojíždění. Z dálky ani ne, ale z Dolních Měcholup a popravdě řečeno tou hromadkou je to 50 minut a autem 12. Kolektiv máme poměrně mladý, máme dost kolegů, kteří jsou i čerstvě po škole. Zároveň vlastně se snažíme vždycky, aby noví kolegové zapadli do kolektivu. Myslím, že když sem přijde nějaký nový kolega, že mu věnoval maximální péče pro to, aby co nejdříve získal ty potřebné zkušenosti pro tu práci v tom daném odvětví a v tom daném týmu. Já jsem sem vlastně nastupovala a víceméně to byla moje první pracovní zkušenost, takže musím říct ale, že od té doby se tady stále drží ten přátelský duch a vlastně kdokoliv sem přijde, tak si myslím, že ocení to, že si myslím, tvoříme dobrou partu. Chodí, snažím se tomu vyhýbat, ale samozřejmě, když je to něco, čemu rozumím, co znám, tak se snažím nějak pomoci, poradit. Mí známí ano, protože vědí, že se touto problematikou zabývám, že mám nějaký, když to řeknu, širší přehled, takže určitě se ptají, když mají nějaký problém, když dostanu pokutu, když řeší zaměstnanecký sport, tak se na mě určitě obracejí. Nebo typicky třeba i s dopravníma nehodama, jak to řešit vůči pojišťovnám, jak postupovat tak, aby to dopadlo dobře a aby vlastně bylo nahrazeno všechno, co má být a člověk nic neopomněl. Tím, jak pracujeme v právu, tak právo se neustále vyvíjí, takže se snažíme, aby všichni naši právníci byli proškoleni, ať už je to možnost nějakých externích školení, který si každý právník vybere, tak i vlastně máme možnost interních školení, kdy pozveme nějakého školitele, který nám vlastně konkrétní oblast vysvětlí, objasní, případně odpoví na naše dotazy. Vzdělávání ve firmě průběžně určitě máme a já sám se specializuji na vzdělávání v oblasti pracovního práva a práva dědictví. Určitě ta pomoc těm klientům je gro té práce a je to věc, která člověka neomrzí a díky tomu vlastně do té práce chodí rád a baví ho.